Dámy a pánové, byl jsem na cestě, abych vám ukázal můj tajnou bízku a hned vedle bývalého spawnu jsem objevil tohle. Vůbec nevím, kdo to postavil nebo co to má znamenat. Co tady je napsaný? Legendární portál od samotného počátku. Jo, to je mapa toho hradu, OK. No každopádně jsem vám to chtěl jenom sdělit a pokud víte, co tady to má znamenat, kdo to postavil nebo co s tím mají ty daní lidi v plánu, tak mi to určitě napište do komentářů, budu si toho moc vážit a... Aha, bude tady ještě tohle. No to je jedno, jen jsem vám to chtěl oznámit a pište do komentářů, děkuju.